Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na hero-hero.co/Čestmír. Dnes je tu se mnou spoluzakladatel jednotky Perun, která dlouhodobě působí na Ukrajině. Vítám vás, dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Vaše jméno, vaše tvář a váš hlas, to všechno je buď skryto nebo změněno, protože... Proč vlastně? No, je to jednoduchý, jsou na nás vypsané odměny. A v podstatě na každého zahraničního bojovníka, ale i na dobrovolníky, který tam působí a pracují tam další dobu. A zrovna na naší práci už ta odměna je dost vysoká, takže proto anonymita. Kolik to je teď? A je to hodně rozdílný. A nejnižší částku, co jsem slyšel na dobrovolníka, byla $5000. Nejvyšší částka na našeho kolegu je kolem $1 milion. A to je nějaký specifický kolega? Specifický volací znak. Rusové nás vlastně poznají podle volacího znaku. A proč zrovna on je tak drahý třeba? Podle práce, kterou tam odvedl. Jak dlouho vy jste na Ukrajině? S přestávkama rok. Od úplného začátku? Ano. Co vás přivedlo k tomu, že jste se rozhodl tam vyrazit? Tak už ten začátek toho konfliktu nás k tomu, asi většinu z nás, co tam pracujeme, díl přiměl. Akorát se měnil ten účel nebo ta činnost, kterou tam odvádíme. A to, co mě přimělo, no prostě to byly Rusové. No. Rusové, ten způsob, jakým provedli ten útok, a bylo potřeba na to odpovědět. Váhal jste nebo bál jste se, když jste tam vyrážel? Tak samozřejmě se člověk bojí, to je nesmysl říct, že se nebojí, ale neváhal jsem. No a teď, když slyšíte, že jsou na vás odměny a tohle všechno, tak jako pracuje to s vámi ještě nějak, s tou psychikou a s tímhle vším? Tohle už ne, nebo ne nějak zvlášť, samozřejmě občas člověk přepne do nějakého módu a sleduje, co se kolem něj děje. Protože samozřejmě oni pracují i tady a tady jsou ty hrozby zase jiný. To znamená, jste v Česku? Ano, v Česku. Nebo v Evropě obecně na západě. Takže pořád, pokud se bavíme o lidech, na kterých už jsou vyšší odměny, tak vás může přijet z autobus a neuděláte s tím nic. Jo. Takže můžete zmizet a už se neobjevíte. Takže musíte si hlídat to, co kde říkáte, co děláte. No. Ale na to si člověk nějak zvykne. To si hlídáte i teď, hlídáte si asi komunikaci a tak podobně, co všechno řeknete lidem okolo sebe, předpokládám. Ano. Samozřejmě pracujeme s nějakým zabezpečením internetové komunikace a potom vlastně každý z nás má omezený okruh lidí, s kterými se baví, který vědí, co děláme. Většinou dneska už nevědí ani ty naši nejbližší rodinní příslušníci, co všechno děláme. Vy nebo někdo z vašich kolegů setkal se tady na západě s nějakými problémy nebo s něčím, že by tohle bylo tematizováno nějak, nebo že by, nedej bože, se třeba někomu něco stalo? Občas dostaneme nějaké informace od našich zpravodajských služeb a potom samozřejmě na začátku ty Rusové pracují vždycky, je to vidět i v mediálním prostoru, podle zadání. Takže byly určitě chvíle, kdy nás třeba nějaké auto sledovalo, nebo když jsme tady cvičili kluky, kteří chtěli odjet na Ukrajinu, tak tam byly nějaké sledovačky té skupiny cvičící a podobně. Takže není to radno brát na lehkou váhu. Vy máte vojenský výcvik? No, v současnosti mám asi velmi dobrý vojenský výcvik, ale pokud se bavíme o výcviku před začátkem konfliktu, tak tam byla jenom velmi omezená základní služba, to dobrovolné vojenské cvičení a jinak nic. Takže jste vlastně měl jste to, co teď říkáte, předtím, než jste tam vyrazil, a to všechno další jste získal jakoby tam, tou praxí, řekněme, nebo i nějakým výcvikem tam, předpokládám. Ano, výcvik tam, výcvik tady. Jak moc si věříte teď v tom boji, ve kterém se můžete objevit? To je dobrá otázka. Teď jako, aby to nevyznělo zase jako, že jsme přehnaně sebejistí. Věříme si, protože tu práci děláme opravdu dobře a děláme ji nějaký čas. Mm. A dokážeme to porovnat s těma jinýma skupinama. Ty nás vlastně srovnávají potom ty velitelé, z reportu si vytahují tu práci odvedenou a když pak dostanete zpětnou vazbu, že vlastně ze 3 stejných skupin, vlastně, který mají vykonávat stejnou činnost, jste odvedli dvojnásobek práce, co ty 2 skupiny další, tak je to nějaká dobrá zpětná vazba. Ale věříme si, jako umří tam člověk, může kdykoliv. Hmm. A to jsou skupiny nějakých jakoby legionářů nebo skupiny různé, řekněme. Vy nejste asi jenom Češi, je to tak? Nebo jste? Perun, tak to je zahraniční skupina. Hmm. Byly tam různé národnosti, od Portugalců přes Poláky až po Čechy. Hmm. Čím to rozlišujeme, je typem práce. My jsme rozvídka, takže máme jiný typ úkolů, takže nás srovnávají taky s rozvědkou v dané oblasti. Rozvědka znamená co? To znamená průzkum bojem. V současnosti ty jednotky nasazují i na odobývání, obsazování pozic, ale nedržíme pozice tak jako třeba pěchota. Hmm. To není náš úkol a zároveň neděláme větší útoční operace, který zase dělají ty šturmové brigády, který třeba dobývají větší oblast. Jo? My máme za úkol udělat konkrétní malou, v uvozovkách malou věc. Kde všude jste tady působili od toho úplného začátku vašeho na území Ukrajiny? Já zase, teď budu mluvit asi za sebe. Už jste za sebe, prosím. Ty zkušenosti jsou různý. Vlastně od toho Kyjeva obklíčení Kyjeva, tak já jsem tam působil od toho stahování těch Rusů u Kyjeva a pak jsme primárně byli na Donbasu v místě těch bojů a i jsme cvičili jiné jednotky v Týlu, zase oblast Kyjeva, Poltavy, různě. Takže třeba i Bachmut a podobná místa, což je Donbas a tohleto okolí. V podstatě ta naše operační nasazení teďka je mezi Bůhledarem a Dívkou primárně. Teď jsou ty skoro největší boje, je to tak? Ano, tak tam je to horký pořád. Mezitím je vlastně ještě Marinka, kdo se v tom neorientuje, to je vlastně asi nejvíc zničený místo z celé Ukrajiny. A na Bachmutu jsme taky byli. Hmm. Mění se nějak intenzita těch bojů, tak jak je vidíte? Mění se nějak ten boj sám o sobě? Boj se mění z taktického pohledu neustále, co 14 dní to je jiná situace. Intenzita bojů se mění. Na začátku měli navrch Rusové hodně palebnou převahu. V průběhu léta jsme místy byli my nahoře, ale teď mají masivní převahu Rusové. Masivní, myslíte? No, je to skutečně masivní převaha. A až tak, že teď se hodně mluví o tom, a já jsem se k tomu chtěl dostat, ale možná se k tomu můžeme dostat teď. V jaké situaci je Ukrajina, jak moc je pesimistická, optimistická, jak moc jí západní země pomáhají. Jak na tom ta země je podle vás? Co se týče Ukrajiny, tak ta je svým způsobem taky unavená. Její velká výhoda, proč drží, je, že oni nemají na výběr. Jo, takže oni, když se s nima bavíte, tak oni vlastně nemají jinou možnost, než bojovat dál. Jo, oni, kdyby chtěli se vzdát, tak co s nima Rusové udělají. Jo, ta úroveň toho, jak s nima naloží, to bude něco strašného. Takže oni vlastně nemají možnost a proto bojují a budou bojovat dál. A podpora Západu je špatná, víceméně na začátku to bylo poměrně dobrý, ale ta podpora byla daná hlavně silou veřejnosti. To znamená, byla široká podpora veřejnosti, ale to je vždycky nárazový při jakýkoliv katastrofě humanitární, což byl podobný případ, byť je to válka. A postupně to opadá. Máme nějakou stabilní podporu lidí, kteří nás podporují dlouhodobě. A teď myslíte vás jako Perun? No, ale obecně Ukrajinu taky. Co se týče podpory ze západu, co se týče politické reprezentace, tak ta je slabá. Hmm. A ten výhled? Výhled do budoucna je, pokud Ukrajině nepomůžeme, tak Rusové ji pravděpodobně vykrvějí. Doslova a do písmene. Takže já v tomhle jsme v současnosti trošku pesimisti, asi všichni, co tam bojujeme, protože vidíme, kolik toho na nás valí Rusko a čím my se bráníme. Jo, když to vezmu do extrému, tak jsou situace, kdy skutečně nás dobijou jenom kvůli tomu, že nemáme náboje. To se stalo konkrétně? To se stává na konkrétních pozicích. Že skutečně dojdou náboje, takže ta pozice je prohraná, řekněme, nebo tam ty lidé prostě umřou. No, je to jeden z častých způsobů, jak oni získají tu pozici. Hmm. A jak se vám tam tedy s tímto pochopením té situace a uvědoměním si té situace vrací? Protože vím, že vy se tam teď plánujete vrátit. Povezete tam nějaké vybavení, ty upravené hamry a podobné věci? No tak my na to reagujeme právě. Samozřejmě vojáci jsou na jednu stranu naštvaní. Týká se to i podpory přímo Ukrajinců, kdy na jednu stranu i ta západní Ukrajina na nás v úvozovkách zapomíná. Hmm. Na druhou stranu, když se o tom bavíme, tak my to dokážeme pochopit. My jsme vyhráli velkou bitvu o to, aby běžní lidi mohli žít v uvozovkách normální život, byť s nějakýma omezenýma útokama tam na tu infrastrukturu a na lidi obecně. Ale můžou žít. A ten boj se odehrává teďka vyloženě na nějaký linii frontový. To je jedna věc. Takže my jsme trošku naštvaní, že ta podpora slábne. Na druhou stranu chápeme důvody. Nechápeme důvody té politické reprezentace, protože to ohrožuje bezpečnost celé Evropy, ta nečinnost. No a co se týče nás, tak my Perun vlastně, jako Perun reagujeme na tu situaci a vlastně bereme ty věci do vlastních rukou. To znamená, že přesně přezbrojujeme na lehkou mechanizovanou a do budoucna ani nepočítáme s tím, že by nás měli lidi dál podporovat masivně. Plánujeme nějakou první a poslední sbírku na únor a pak vlastně řešíme, jak fungovat, aby jsme byli třeba samostatně financovatelní. Do jisté míry se ta činnost tam přetavuje do nějakých, dejme tomu, privátních organizací, privátních brigád. I ty ukrajinské brigády často dělají nějakou komerční aktivitu, by vlastně mohli zaplatit věci navíc, které potřebují. Jak může být takováhle věc, jako je nějaká lehká mechanizovaná jednotka na Ukrajině, samostatně jako schopná pracovat? Kde budete brát ty peníze a ty nevím, vybavení a tak podobně? Tak my vybavení sbíráme po celou dobu. No, takže to vím, ale myslím, pokud se podíváme dopředu. Pokud se podíváme dopředu, tak samozřejmě je to výzva. Na druhou stranu každý voják má nějaký plat, mzdu, takže my se nebavíme o tom, že bychom řešili mzdy jednotlivých lidí, to platí ukrajinská armáda. Bavíme se jenom o tom klíčovém vybavení. Hmm. A na to v současnosti stačily sbírky a v budoucnosti v podstatě by to měli financovat naše výroba. Měli bychom vyrábět křídlatý drony a nějaké vybavení, které zase využívají jiné jednotky, které to potřebují a vlastně něco vyrobíme pro sebe. A ten přebytek vlastně by nám mohl financovat. Takže byste prodávali, co vyrobíte a z toho byste kupovali náboje třeba, nebo něco podobného. Ano, příklad. Ale i v současnosti už to funguje, tak když to řeknu na rovinu, tak i ta ukrajinská armáda nás podporuje omezeně. To znamená, že my jako zahraniční skupiny jsme odkázaní vyloženě na dobrovolnické sbírky a na to, co nám poskytnou lidi, anebo co vyhandlujeme potom s jinýma jednotkama, s jinýma brigádama. Takže příklad, my jim dodáme nějaký drony a oni nám za to dají granáty a náboje. No, kritiku toho, jak se vedení ukrajinské armády staví k těm zahraničním vojákům, jsem slyšel za ty 2 roky, no to jsou skoro 2 roky, za 1,5 opakovaně. Vy jste kritičtí, je co kritizovat? Já bych byl i kritický jako obecně k té kvalitě zahraničních vojáků upřímně. Mm-hmm. To je důležité si uvědomit, že většina lidí, kteří tam přijedou, nemají dostatečnou kvalifikaci a spíš zatěžují tu infrastrukturu vojenskou. A to byste taky neměl, když jste tam přijel? Nebo jo? Ne, já jsem nikoho nezatěžoval. To neříkám, ale že se taky neměl tu kvalifikaci. Je to asi individuální, že jo? Ale... Je to individuální. Ta činnost se v průběhu mění. Potíž je v tom, že my, když přijmeme do jednotky zahraničního bojovníka, tak většinou nevydrží ani jeden boj. Ne, že by byl raněný nebo umřel, ale že to prostě nevydrží psychicky. Jednak nějak funguje Ukrajina, pokud člověk přijede ze západu z nějaký vyspělý civilizace, když to řeknu blbě, a přijede do vojenského bordelu ve válečném stavu, tak prostě oni si představují, že budou mít full service, ale na Ukrajině nemáte nic, tam si řešíte i to, kde budete bydlet, jestli si pronajmete dům, další věci, jo, a to si financujete z vlastních zdrojů. Takže oni na tohle nejsou připravení a nejsou připravení na ten typ boje. Takže drtivá většina těch zahraničních bojovníků neprojde přijímačem. A další polovina vlastně odjede po prvním střetu reálným a 3 měsíce nevydrží téměř nikdo psychicky. Takže pokud někdo kritizuje jako ze západu zahraniční bojovník Ukrajinu, tak je potřeba to brát i z té strany, že Ukrajina do toho nakládá obrovský prostředky, aby ty lidi se dostali do boje a oni pak vlastně okamžitě zase odjíždějí, takže pro ně to není nákladově efektivní a tím pádem tomu nevěnují takovou pozornost, je to logický. Jaký typ lidí tam tedy přijíždí bojovat? Je to různý, mění se to taky v čase. Velká část lidí, kteří tam přijeli, byli poměrně problematičtí, ať už se to jedná o nějaký radikály, nebo lidi, kteří vlastně odsud nebo z Evropy, ze světa utíkají sami před sebou, před svým životem, mají dluhy, nebo nějak zrovna, v lepším případě se zrovna rozešli s přítelkyní a potřebují se někde vybít, nebo mají záznamy v rejstříkách, tak je to poměrně častý. Takže my třeba máme všechny lidi, kteří byli z Čech, tak měli prověrku z naší strany, i z České republiky a povolení od prezidenta. Protože jinak je to taková sázka do loterie, co ten člověk tam vlastně předvede. A setkali jste se s nějakými horšími příklady, řekněme, které by třeba byly i komplikované v tom poli? Poli? No tak nejhorší je, když vám tam člověk zamrzne, že? To se stává. Poměrně často se stává, ne tolik nám, ale že prostě ten člověk řekne, že tu práci nevykoná. Jo, no, když máte jít vlastně s nějakým mentpedem proti tanku, tak v tu chvíli jako se to hodně láme. Kdo je teda ochotný jít kvůli ostatním klukům obětovat život potenciálně. A těch lidí není tolik. Hodně problémů jsme měli na začátku, když vlastně třeba jsme Perun chtěli založit, tak nám hodně Čechů házelo klacky pod nohy a nakonec se ukázalo, že to byly skutečně ty problematičtí Češi, co buď zneužívali sbírky a vlastně svým způsobem bojovali o zdroje, anebo nakonec skutečně se ukázalo, že byli hledaní v České republice. Myslíte, ti, co vám házeli klacky pod nohy, třeba i jiní, kteří působili na Ukrajině? Takže... Přesně tak, byli tam Češi, kteří tam působili a vlastně oni vám tak jako bodali kudlu dozad, protože se tvářili jako kamarádi a pak vlastně i na tu ukrajinskou stranu pracovali proti tomu, aby se vám ta práce podařila tam, takže ta válka je divoký svět, no, je to divoký západ. A vy jste zmínil teď, že ne všechny sbírky, které se sbírají, jsou dělané s dobrým záměrem, řekněme. To platí. Já si myslím, že hodně lidí, kteří měli dobrý záměr, tak se v průběhu času nechali skorumpovat. To je potřeba si uvědomit, ten konflikt vzniknul a všichni jsme pracovali s nadšením 24/7, 7 dní v týdnu. No a pak byli lidi, kteří třeba přesně měli exekuce nebo nějaké problémy, dostali se k penězům, lidi posílali peníze kde komu, kde kdo se vyfotil s uniformou a napsal post a najednou se mu sypaly 100 000. A to samozřejmě někoho skorumpovalo, takže myslím si, že tam třeba byl dobrý záměr, ale po postupem času vlastně se hodně lidí nechalo skorumpovat. Ale v současné chvíli jako tohle je minimální problém, protože to nikdo z tady těch lidí skoro nevydržel. Jo. A co je teď problém? Tak problém je obecně asi, jak to říct, veřejná podpora. Udržet to v prostoru, aby lidi si uvědomili, jak je ta situace není o nic méně závažná, než na začátku té války. Byla třeba méně závažná v létě. Možná i loni, když padal Bachmut, tak byla méně závažná. V současnosti je skoro nejhorší situace za celý období, protože Rus tam má víc techniky a víc vojáků, než kolik měl na začátku invaze. Rozhodně nás přestřílí, má velkou podporu z Číny, případně ze Severní Koreji. Je to znát na bojišti. A když nám nepomůže politická reprezentace, tak samozřejmě nakonec prohrajeme. A je to znát na bojišti, to myslíte, že to se bavíme o tom přestřílení a o tom, že prostě je víc munice, je víc děl a toho všeho. A pak ten elektronický boj, to je samostatná disciplína. Elektronický boj, bavíme se o rušení dronů a podobných věcí. Rušení dronů, rušení komunikace, drony jsou elektronický boj, pořád jsme v této kategorii, jenom se tam dostáváme jako k kategorii zároveň té vzdušní převahy, kterou mají prostě Rusové v současnosti v jakýkoliv kategorii od nejmenších dronů, kamikadze malých dronů, za který se kupují za 80 000, až po prostě velký orlany a stíhačky, takže to nám dost těžuje práci. No, tomu asi musíte i přizpůsobovat, jak se pohybujete, že jo, po tom území, nebo ne? Hodně tomu přizpůsobujeme práci. Blbý je, že na naší práci se Rus dokáže dneska poměrně rychle adaptovat. Takže my jsme třeba dobrý v tom protivzdušném boji. Dlouho jsme na tom pracovali, i jsme školili pak nějaký další lidi. Ale on změní tu strategii na tom místě, pokud má dobrý velení, takže my jsme schopni jim zničit nějaký stroje, ale oni se tomu přizpůsobí, anebo naopak identifikují nás, ať už podle volacího znaku, nebo podle toho, že zaznamenají nějaké rušení, nějaké vlny a lokalizují nás a pak po nás pracují. A z vaší zkušenosti má Rus dobré velení většinou? Na západě hodně lidí sdílí takový ty legrační videa. Na východě se zase sdílejí legrační videa našich chyb. V současnosti Rus má velmi dobrý velení. Aspoň tam, kde pracujeme my, tak proti nám prostě stojí námořní pěchota, veteráni. A ty velej samozřejmě těm neskušeným klukům, stejně tak to funguje u nás. A v momentě, kdy ty neskušený kluci ztratí to velení, tak v tu chvíli dělají chyby, které se pak dostanou třeba někam na internet a lidi se tomu smějou, ale jinak jako je to seriózní protivník. Ukrajinci používají vlastně to označení, že to jsou seriózní protivníci. No jak se na ně díváte, na ty protivníky? Já teď myslím spíš jakoby lidsky. V momentě, kdy se člověk dostává do zajetí, tak jednak to přehrává, takže se snaží tvářit co nejméně užitečně a co nejvíc uboze. Je to logický. A na druhou stranu skutečně ty lidi jsou často jako zválcovaný nejenom těma bojema, ale i tím, jak se o ně stará nebo nestará spíš ta ruská strana. Že byste si řekl, OK, už se mi nechce bojovat, vzdám se, tak co to znamená? Tak musíte zabít svého velitele, nebo se domluvit s ním, musíte projít dvojeminový pole a ještě vlastně doufat, že vás ta druhá strana nezastřelí, já bych do toho nešel. Já se chci zeptat na to, jestli jste někoho zabil. Byl jsem pod palbou ze všech typů zbraní. Hodně práce, který odvedete, nemá ten výsledek, že by, i přesto, že víte, kde ten protivník je, že by byl zničen. Ale je potřeba si uvědomit, že nakonec v tom Ukrajinci zůstanou sami. My za půl roku vybojovali kilometr a stálo to hromadu lidí. Občas někdo umře s váma, občas ty lidi můžete zachránit, občas se to nepovede. Ta frustrace z té nečinnosti místní je velká, takže to člověka trošku užírá, že nemůže dělat víc. Je to těžký, no, někdy třeba psychologická poradna u těch dětí, mají různý psychosomatické problémy a platí taky nějakou cenu. No. Bavili jsme se trošku o té Ukrajině a o možné kritice. Hodně se tady mluví vždy a jsem si jistý, že to budeme číst i v komentářích pod tímto rozhovorem, ale Ukrajina je skorumpovaná. Proč jí máme pomáhat, když je skorumpovaná? Musím si představit, co se stane, když obsadí Ukrajinu, kterou jsme vyzbrojili. Ta technika se všechna nezničí, ta půjde opravit.